Jo, ty nesmí, musíme ho opatrovat. Když si opíčky, máš to zavřené, jo? Tak se mluví. Někomu něco pípá. Jedeme vlakem do Kolína. A už to ví, že mám plnou kontrolku. Jeňo, měl by si odpustit. Ty máš fajn brýlky. Já jsem také zapomněla doma, já si musím asi koupit, jestli budu. Ale slunko nesmí. Mi oči, do očí vlasy nepadají. Já jsem zase zapomněla. Sebe fotnul, to je. Nevím, jak se budu dívat, jak budete odjíždět, jak mi není slza vidět. A večer nepotřebuju brýle. Jenom takhle. Já mám sice brýle, ale... Tak jsme se ubytovali v hotelu, který je za náma a jdeme na oběd. Jenom zpředu mě ver. Já dělám orlí hru, dělám. Pojďte důchodci z Brušperka. No, jdem. Ber to jenom zpředu. A dívej se, jak schovává břuch. A nadechnut. Procházka kolem Labe. Pozor, vás přejedou. To je ta naše loďka? Tam bylo v tom parku zámku. No. Nábřeží. Myslím, že ta kapela bude hrát, když bude. On jí dal návrh a ona to zobe z vrchu. Tu máš ještě ukazuje. Tu, no, tu. A druhá už tam letí. Ty z ruky dala. Ty moc nevladuj, bo ty malé nestíhají. No, Ta stará zabrala chtěl, ne? no. Jedno V kterém kempu jsme to byli? Někde, jak Božka Němcova bydlela, někde tam to, na tom rozkoši. Rodinka se blíží. No, na vrchu, ne na severu. Na většinou údolí a takhle. no, a tam je rozkoš. A taťka. Tam jezdil vždycky A tam bylo také hejmol Labuti a všichni museli z vody ven. Oni přijeli. Taťka se tady To jsou podpory, jo. snaží něco získat. To v Kravařu my jsme rybařavači, jak jsem byl, tak na brigádu a proti mě vyjel, já jsem hrabkama se bránil proti ní. A vyjel a proti těma křidla a říká, dej pozor, ona ti zlomí nohu křidle, jako na krab. Pochopil, že colní, oni budou vládní. A hned, jak mě to šlampaky a Na procházce po Děbradech. Yes. Procházka po Děbradami. Dívej se, rozbitá flaška. Tato, pojď se podívat Vrata na se toho kapra. otvírají. Tu, pod Blášu hned, Ty podívej. vole, ten je mrtvý. Tak ten je
Kapřík. To ho přivřelo. A jedem. Asi, že? A jedem. Tak pojedeme večer. Jdeš tam, jo? No. No vlastně do Kolína. Se nechal přivřet toho, že? No, kdyby se nechal přivřet, to odsvaklo. To možná ten šroub pomohl. Ta muzika nehraje. Až večer. Mají něco na stolách? Jídelní lístky mají. A mají kafičko. Dole. Ahoj! Ahoj. Tu je. Viděl jsi to zlepil kapra? Jo, viděl, tak mám máte synek za sebou. To mají šňůrku ještě uvařenou. Že co? Možná harpunoval někdo. Tu je. Já vím. Pozor, Pavel, ještě trošku. A na stranu. Darenko, pomalu. To je, ale taká elipsa. Dívej. To je spirála, ne elipsa. Spirála je. Spirála. Krásné. Krásný pohled holky, to je. Až budete stančit. Dominanty Lázeňského města. Když to splní přece, není ty. Návštěva kostela. Další naši kamarádi. Výborně. Děcka tady mají osvěžení. Hodiny. Tak jak jdeš kolem té tvojí, já jsem tam byl, to vám hledal, udělali hodinky. Takže si sadnu, tak ta palila, a tam máš cítit. Ale zkusili jste třeba tomu, že on má kontakty, víš, komentátor. Jo, tak aby jsme to, protože s tím také zoufátíme, tak zase můžeme zase děkuji. Takže krátké záběry z paluby. Alfa je hravinský tu, je? Kdo fotil? Kde jste zase byli na jiný? Dali jsme asi dvě. A teď to musíme dokončit s něčím pěkným. Třeba tou kotvou. Ano, s pěkným něco, no jasné.
jak o rychlosti, délce lodi, šíře lodi a vůbec, ale já myslím, že vám to asi bude úplně jedno v ten daný okamžik. Zkrátka užívejte dnešní plavby, doufám, a to je věta, kterou říkám vždycky na začátku, doufám, že ty 3 hodiny a 40 minut pro vás nebudou ztraceným časem a že to prostě bude stát za to. Jinak taky věta, kterou si neodpustím, když se podíváte k nebi, ke sluníčku, tak uvidíte, že romantika při západu slunce bude i dnes. Stoupáme ve zdymadle. Nebo zavolám Ježíškovi, aby nechodil. A vy jste takhle mě podívali, už takový chytřejší a říkali, Stejdo, a my stejně víme, že Ježíšek neexistuje. A na Mikuláše telefon nemáš. Takže tam jsem se taky potom jenom musel smát. Každopádně tady v Poděbradech, kdykoliv procházím tou kolonádou, tak já si tady tak zasním do těch cukráren, které tady jsou. Máte asi nejvíc cukráren tady v tom městě, než kde jinde jsem byl. Když jste poděbradští, tak máte to spočítaný, kolik? Nemáte? Je jich hodně, ale. Každý rok se minimálně tam 2 otevřou. Zrušili vietnamský stánek a místo toho je cukrárna hned. Tak doufám, že jste si dali. Já teda v poslední době, protože tady poznávám známé tváře a holky taky samozřejmě se známe letoucí. Takže jsem snědl rozlítaný španělský ptáčky a završil jsem to tady s mrzlinou, takže nevím, jak to dopadne. Vy si prosím vás dejte opravdu cokoliv, na co máte chuť. Výborný smažák, to vám tady holky doporučí. Těší se na to vždycky ty 3 dny, co se nevidíme. A těžba dalšími řečmi, to přijde později. Zase si dáme ještě chviličku muziku z počítače. Holky si mezi tím naladí, dokouří, dopíjí a budou připravené, aby vám zaspívali písničky skupiny Klasifik. Mimochodem, kde máme Toníka, to je myslím asi otázka nejdůležitější, do mikrofonu. Budu zase říkat jenom já, a Anička a jeho 8 dětí. Budeme se těšit, až se za 3 roky vrátíš. A taky, co myslíte, že jsem pustil? Povězte ho vejš, ať se houpá, povězte ho vejš, ať má klid. Taky 1000 korun mě to stálo, no. To nic. To vlastně popojdeme do Kolína, protože všechno jste se směli jak do Kolína. A druhá strana je znamená. Radši před sebe. Je celý život zracen na závěr. Skakuje z toho. Jsou to cíliny, ale slyšíte všichni dobře i vzadu, zase nekřičí to nikde nějak moc, já to když tak stáhnu, není problém. A tady, slyšíte taky dobře? Ty si nám nějak zmizela během té písničky. Díku míru, přesto požbil se, velký se chválí. Malý velký muž.
Nevím, jestli jste si všimli, ale po mé pravé ruce nám mávala před chviličkou jedna paní, taková starší, od takové chaty. To je posluchačka country rádia. Vždycky, když plujeme, tak vždycky mává. A když tam není, tak mám pocit, jako kdyby něco chybělo při té platbě. Paní ne, nekýve, já nic nevidím. Hoďte po něm ten bramborák, jak se to vidí. Že pustím Alex Prodící a na hlas. Milí cestující tady na lodi Král Jiří, doufám, že vám chutná. Mimochodem otázka asi důležitá pro každou plavbu. Kdo jste přijeli vlakem? Hlašte se. Přijeli jste vlakem, tak se určitě nebudete zlobit, když vás bude čekat asi, dejme tomu, 3vteřinová mořská sprška. Dáte to, zvládnete to. Posledně jsem to tady zlitej ten rohový stůl, takže nestačilo ani utíct, ale nemusíte se bát, jenom si přikrejte nápoje, ano? Pane kapitáne, kopněte do toho, jedeme trošku rychlejš. Jedeme z kopce. Díky na nás. Venku prší. Čekám to čarka. Už jim to berem. Jsme ve Zdymatné před Kolínem. Stoupáme nahoru. To je strašně. Můžeme posplavit. Střívu starej opilej smí dětský pláč a půlky krát. Blues a polověnej trát. Jsme v Kolíně. Dominanty Kolína. Známe lepší. Jo, my jsme jednou vyrazili do Jablonska nočního kina, kdysi dávno, hodně dávno. A začne ho pršet, tak jsme No já tam nebudeme stavit teďka, nebudeme, ale tak jako dobrá informace. Jeli, no, jeli. V této části budeme otáčet.
Když je nějaký vrcholný festival tady v Kolíně, tak je vlastně tady, jestli se nepletu. Je to správně, říkám to dobře, tady vlastně na ostrově. Tak co si dáme teď? Jsme v Kolíně. Jede mašinka, na tom zpívaní vy? Budu dlouho. Ježiš, tahle nádherná písnička. Takhle jsem na ně No, chodí. Pivovarský komín. Hilda běží. Já myslím, že je to do Edinburghu. Točíme se. Točíme, Milaši, točíme se. Jedna vodička ještě byla. Ještě si dáme. Že když oznamuji, připlujeme do Kolína a jakmile doplujeme k bývalému pivovaru místními zvaný Samose, otočíme se a poplujeme zpátky, tak to většinou každého pobaví, nebo že prý se mnou souhlasí, tak já nevím, bylo to pitelný to pivo, nebo nebylo? Nebylo to pitelný. Že povylel dám a že měl plán, jak nevinnostně dřív. Ze sklidýho stíhat pánové brán. Byl bych chtěl se mnou žít, já jsem se chtěl. Nebužák a motorista, nohavý kulturista. Se tam vápanájší, poslední vagony zíbrali, zase mám 4 promile, zase končím rozenka než porán, Že se parkování neplatí. Konec plavby. Vypadej pro kamoře. Teď je to všechno. Dobrou noc, ahoj. Dobrou noc. Buenos días. Někdo už vystupuje teď? Myslíš? No jasné. Dobrou noc. To už se můžou dočkat, až už to může přišlo. Jo, romantická. Pojď ty! Já jsem se odvážil do vody. Otoč se a jdi zpátky.
Noční procházka kolonádou. Absolvovali jsme plavbu lodí a noc je ještě mladá, takže ještě se procházíme všichni. Je nás celkem 12 a 16. července jsme absolvovali krásnou plavbu lodí Poděbrady, Kolín, Poděbrady. Zaberu Pepu. Tak, tak. Teď do filmu dělám orlí hruď. Já si nevěděl, že až jdeš tam někde vzadu. Ale víš, že tam ještě... Já jsem šla ještě na půlku. No této jsem šla. Na co se mám dívat? A víš, jak ty pyžamo krátké, co já mám. Dneska jedna baba šla po kolonádě. No ty kraťasy také, to jsou také bavlněné kraťasy. A já říkám, dívejte se, ty mají kraťasy, na ty pyžamo mám. Konec pobytu v Poděbradech. Všetci jsou zničení. Všechny jsou zničení, přepití, přejasaní, najezení a vlak má zpoždění.